Je tam někdo? Poslala tě sem jeho výsost, viď? Jestli mě máš krmit, si to zbytečně. Takže i ty máš ráda poezii. Když se ta krásná hvězda vypravila na cestu zpět. A když se konečně zboří ta překrásná kupole. Díky pánu bohu, jste se vrátili živí. Jste v pořádku? Je to div, matko. Kvůli Rystemovi nechybělo moc a bylo po nás. Díky bohu přijel bratr včas a z toho pekla nás vysvobodil. Mezi těmi, kdo přikládali do ohně, jste byla taky, Mihrimach. Co tím chceš říct? Vy moc dobře víte, co tím chci říct. Co to předvádíte? Teď se dohadovat. Navíc v mé přítomnosti. Jak vidno, události vás nejspíš přemohly. Když dovolíš. Můj drahý, můj princi, co jsi udělal, je pro mě veliký dar. Já to neudělal pro tebe. Čel jsem tam kvůli sestře. To zase přejde. Ta zloba přejde. Hlavní je, že se nevzdáváte. Ale zaslouží uznání za úsilí při naší záchraně. Nějaký čas zůstaneš v mramorovém zámečku. Teď budeme opatrnější. A co sultánky Mihrimach a Himašach? Mihrimach chce zůstat zde. A já si to přeji rovněž. Matka jí nechá komnatu. Jen na přechodnou dobu, Pašo. Až se vše uklidní, oba se vrátíte. Dál. Nezlobte se, princi, ale vzbouřenci se shromáždili před dveřmi paláce. Oh,
Teď už z paláce nevyjde. Včera jsme to měli dokončit. Může za to děkovat princi Bejazidovi. Co to má s ním co dělat? Já bych prince Bejazida neohrozil. To mi vysvětli. Vždyť je Hireminým synem. Mohli jsme se zbavit i jeho. Pokud se mi něco přihodí a zemřu, nechci být důvodem pomsty. Princi je jen jedna cesta. Bejazid. Chci, abys šel za ním a přísahal mu věrnost. A zůstaneš s ním až do té doby, nežli usedne na trůn. Slib mi to. Atmačon. Princ Bejazid byl neboštíku princi velmi oddán. Měli se rádi, podporovali se. Nesmí mu být skřiven jediný vlásek. Rozuměl jsi mi? Když oheň šlehá plameny, nevíme, koho se žehne. Vzpoury se rozhořely všude. Podívej. To je jen začátek. Davy lidí neustále rostou. Je potřeba, aby stráže okamžitě zasáhly. Co budeme dělat, princi? Máte příkaz? Udělám, co je potřeba, Sokolu. Musím je zastavit. Ctěný pašo, když se princ rozčílí, má vždy tmu před očima. Musíme ho držet dál od nebezpečí. Tolik let si po jeho boku lalou, Mustafo. Takže i ty máš na tom svůj podíl. Jděte do sklepa, než pomine nebezpečí, buďte tam. A co ty, matko? Ty s námi nepůjdeš? Musím vidět Bejazida. Nevím, co udělá. Musím s ním mluvit. Farie, postarej se mi o ty dvě. Jak poroučíte? Symbile. Sultánko. Lalo Mustafo, je princ u sebe v komnatě? Ne, sultánko. Bohužel ne. Náš princ si zahrává s ohněm. Princi, rozmyslete si to. V okamžiku, kdy opustíte palác, bude váš život ohrožen. Rozhovorem nic nespravíte. Spíš jim dodáte odvahu. Budou vás brát jako poraženého a tím spíše si na vás dovolí. Nech řečí, Mehmede Pašo. Máš-li strach? Vrať se. Slyšíš ty hlasy, že ano, Hirem? Chtějí tvou Aristemovu hlavu. Můj princi. Bejazide, obleček ti moc sluší. Selime! No tak, princi, nechte toho. Bratře Selime, myslíš, že to bude moc bolet? To bude, a jak? Ale princi, ničeho se nebojte, já tady budu celou dobu s vámi. S tebou, bratře. Tenhle pohled už znám. C-
celé ty roky se na mě takhle díváš, Selime. Lítostně. V tvých očích jsem bláznivý chudáček, viď, Selime? Teď mi křivdíš, Jihangire. Vždy jsem tě měl rád. Ale ty jsi neměl rád mě. Aspoň ne tak jako Bejazida a neboštíka Mustafu. Jestli jsi to takhle cítil, tak jsem tě křivdil, bratře. Protože já... Já jsem tě měl vždycky rád. Měl jsem tě vždycky. Říkal jsem si, že každý má chybu. Někdo ji nosí v duši. Někdo ji nosí na svých zádech. Měl jsem tě rád. Ne. Nech té tvrdohlavosti a najez se, Jihangire. Potom si mě klidně nenáviď a ani se na mě nepodívej. Odvez mě zpět do sídla, bratře. Prosím. Nepřipust, abych zemřel tady. Chraň tě Bůh, bratře, co to máš za řeči? Bratře, nikdy jsem po tobě nic nechtěl. Zavez mě do Istanbulu. Bratře. Pozor! Přichází ctěný princ, sultán Bejazid! To ne, princi. Slyšte! Jsem princ Bejazid, dočasný zástupce našeho trůnu, syn velkého panovníka, mocného sultána Sulejmana. Budiž mu země lehká, k neskonalému smutku nás všech, byl princ Mustafa popraven. Větší zármutek než já však nikdo z vás neprožívá. Vy jste přišli o prince. Já jsem tím přišel o část své krve, kus sebe sama. Měla jsi místo Bejazida poslat toho poskoka Ristema. Což pak o něj nemáš obavy? Já jsem nikoho neposlala. Matko? I když s tím nesouhlasíte. Je to rozhodnutí sultána Sulejmana Chána.
ani vy lidé, ani já sám. Nemůžeme proti rozhodnutí jeho výsosti protestovat. Nemáme nárok jej jakkoliv zpochybňovat. Jako jeho poddaní jste povinni jeho rozhodnutí přijmout. Tak nám vydejte ryste na pašu, princi. Vydejte nám ho. Jeho výsost sultán Ristema Pašu již po zásluze tvrdě potrestal. Zbavil ho funkce velkovezíra. Avšak Paša nadále zůstává členem naší dynastie. Pouze z toho důvodu vám ho nevydám. Nevydám ho a ani nesmím. Náš princ Mustafa si nepřál, aby někdo trpěl. Ženy ovdověly a aby se z vašich dětí stali sirotci. Jestli se teď nerozejdete, bude prolita krev. Málo kdo z vás, co jste zde, takovou řeš přežije. Já vaši bolest chápu. Stejně tak je mou bolestí. Ale cesta, kterou jste zvolili, není správná. Těm, kteří měli Mustafu rádi, nechci, aby bylo ublíženo. Princ Bejazid je odvážný. Proto ho měl neboštík rád. Pojďme. Co bude s Pašou? Když nejde on k nám, půjdeme my k němu. Můj statečný princ. Na mou duši. Takového hrdinu ještě svět neviděl. Viděla jsi to, matko. Bejazid má všechno, co by měl mít nejmocnější panovník. Jak hezky všechny umlčel. Při pohledu na něj vidím tvého otce, Mihrimah. Sultána Sulejmana Chána. A neboštíka bratra Mustafu. Nenahání ti to strach, Hirem? Necítíš snad hluboký zármutek? Výsosti, přišel za vámi ctěný princ Selim. Ať vejde. Výsosti. Není-li to důležité, jdi dostanu. Džihangir, otče. Vím, že chceš, aby tu byl s tebou. Ale pro něj to není dobré. Tady mu potrvá, než se uzdraví. Být tady s tebou. Vidět tě všude kolem sebe. Dívat se na tebe mu dobře nedělá. Takže za jeho stav mohu já, to si mi chtěl sdělit? To ne, otče. A
Ale při pohledu na tebe se mu vybavují špatné vzpomínky. Jihangir zůstane tady se mnou, Selime. Zvykne si na má rozhodnutí a naučí se přijímat jejich důsledky. I ty si zvykni. Můžeš odejít. Princi? Vrchní lékaři, chci vidět jeho výsost. Mustafa je tady, že? Kde pak je? Jihangire? Říkali, že se vůbec nebojíš. Můj bratříček se nebojí ničeho. Bratříčku Mustafo, když tady budeš pořád se mnou, tak se bát nebudu. Jihangir. Výsosti. Jsi v pořádku, princi? Jsem, výsosti. Bolesti a trápení mě už opustili. Mnohokrát děkuji, Bože můj. Výsosti? Teď, když už jsem tady, pojeďme do Alepa. Údajně tam žijí nesmírně známí mistři, sochaři a malíři. Moc rád bych je poznal. A nejen to, možná je přesvědčím, aby odešli s námi. Zjistíme jména všech mistrů, ano? Nakonec by s námi mohli jít všichni. Jihangire. Náš princ už se cítí daleko lépe, jak říká. Selime. Právě si tu s otcem povídáme, že přivezeme z Alepa známé sochaře. Že ano, výsosti. Nebude to pěkné. Náhodou je to výborný nápad. Otče, půjdeme se projít. Slíbil si přece, že pojedeme na lov. Fatma Sultan otevřela svou truhlici, sultánko. K 52. dni dala najíst všem chudým a rozdala dary a almužnu potřebným. Náš ctěný princ Bejazid dal peníze na dobročinné účely, aby měla neboštíkova duše klid. Bůh jim za to žehnej. Amen. Neboštíka jim to ale stejně nevrátí. Sultánko, měla byste se ukázat v harému. Dívky vás už dlouho neviděly a zdivočely. Nechce se mi dělat vůbec nic. Mám v sobě takovou divnou tíhu. Kdybych ji chtěla popsat, ani nebudu vědět, jak. Ano, ano. V Istanbulu někdy utíkám pryč z paláce
a jezdím bárkou až do Haliče. Ale neříkej to prosím matce. Jen by si dělala starosti. Vidím odtamtud náš palác. Hagii Sophie. A Iskidar vidím také jako na dlani. Přímo nad to, pane. Rád sleduji palác. Dívat se na něj z dálky je mnohem hezčí, než v něm sám být. Jiangire, jsi v pořádku? Ctěný Muhyiddin ibn Arabi říkal vždy tohle. Ach, člověče, tvé tělo je jen tvé. Tvá mysl náleží lidu. Podle mě jsme poskládáni z myšlenek. Tohle tělo jistě není mé. Ani hrb mi nepatří. Otče, bude lepší se vrátit. Jihangir není při smyslech. Princ má pravdu, vaše výsosti. Léky, jež užívá, mu asi poškodili mysl. Jihangire, vraťme se do tábora. Pojďme. To nejde, otče. Ještě přijde bratr Mustafa. Kdyby nás tu nenašel, byl by smutný. Ještě počkáme. Bratr Mustafa nikdy nepřijde pozdě. Jihangire. On nepřijde. Bratr Mustafa už nepřijde. On mi to slíbil, otče. A když řekl, tak přijde. Jihangire. Bratr Mustafa už nepřijde. On už nikdy nepřijde. Otče. Bratr Mustafa vždy drží své slovo. On přijde. Jihangire. Synku. Mustafa už nepřijde. Už nikdy nepřijde. Už nepřijde! Jihangire. Synku. Jihangire. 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 Subhana. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Už je to 52 dní a 52 nocí, co nás princ opustil. 52 dní, Melek. Jak to letí? Když my jsme na tom takhle, neumím si představit Mahidevran Sultan. Kéž je k ní Bůh milostiv. Povstaňte! Ctěná Hrem Sultan! Sultanko? Gilfem Hatun? Jak jste mohli přijít? Nechte nás odžít bolest. Chceme prožívat smutek. Přišli jsme s matkou sdílet vaši bolest. Nemáme jiné úmysly. Každý v tomto paláci ví, kdo má jaké úmysly. Ví to vlastně všechen lid.
Ti, kteří jsou zodpovědní za princovu smrt, budou jistě tvrdě potrestáni. A ne na onom světě, ale na tomhle. Smrt přinese zase smrt. Vy dvě tady nemáte co dělat. Tak dost! Ta vaše prokletí na mě jaksi nezabírají. Já jsem Hirem Sultan. Naživu zůstane silnější. Zvítězí. Takhle to je a vždy bylo. Princ Mustafa byl slabý a zemřel. Ale já žiji dál. Jehangir mi byl dopřán jako dar od Pána Boha. Byl znamením. Tělo, jež dostalo do vínku chyby, proti bezchybné duši a čistotě. Jehangir je moje svědomí, Selime. Proto jsem chtěl, aby zůstal tady se mnou. Chtěl jsem ho mít na očích. Zavez ho do sídla říše, Selime. Do paláce. Nechci, aby mi před očima odešel další potomek. Buď bez obav, otče. Pojedu s ním. Všichni ven! Všichni ven! Sultánko! Sultánko, vaše ruka! Zavolám vám lékaře. Není třeba. Zavaž to. Je to pravda, Fahrie. Když mlčím, tak se na mě ty zmije dovolují. Dál! Co to je? Přišlo to z tábora, sultánko. Posílá to ctěný princ Selim. Je to důležité a vážné. Otevři to. Stačí. Jehangir! Jehangir! Z knížek.
Přišla jsi sem pro mě, že ano? Jeho výsost také vypadá zle. Ale znám na to lék. Promluvil bych s ním. To není tvá práce. Hleď si svého. Vrchní lékaři! Už běžím, princi. Dej mi ten sirup. Nezlobte se na mě, princi, ale dnes už jste vypil víc, než jste směl. Ale já ho potřebuju. Dej mi ten sirup. Přikazuji, dej mi ten sirup. Sirup. Matko, je to nebezpečné. Mihrimah Sultan má pravdu, neviděla jste, přišli až do paláce. Nedělej to, prosím. Je to jako jít vstříc smrti. Ale poje na druhé straně světa. Bejazide, zrovna jsem šla za tebou. Selim psal, že Džihangir je nemocný. Tvůj bratr je na tom špatně. Lékaři si s ním už vůbec nevědí rady. Musím jet za svým dítětem, musím ho vidět. Bejazide, to ne, znáš situaci. Odjedeš tam, matko. Pojedeme za bratrem spolu. Bismisha? Alala? Má cesta vaše cesta. Má ruka vaše ruka. Můj cíl váš cíl. Má víra vaše víra. Na cestě. Na cestě. S vámi. Na cestě s vámi. Životem s vámi. Jmění budiš obětí. Ústa jsou prostředník, od mudrce příkaz. Sůl, vodu i chléb jsem viděl. Sejdu-li z cesty. Mečem jenž držíte. Mečem jenž držíte. Uchopte můj krk. Setněte. Uchopte můj krk, setněte. Pravda, pravda buď pravdou. Pravdou. Úsilí vítězstvím. Jaj, Ali. Džihangire, co tu postáváte? Dělejte něco! Výsosti, už není nic, co bychom mohli udělat. Je pozdě. Nerozumím, vrchní lékaři. Chceš říct, že nemá šanci? Jak to, že je pozdě? Chci, abys prince postavil na nohy. Zasáhni! Můj princ bude zase zdrav a ty jsi ten, kdo ho uzdraví. Dělej! Výsosti, nedělejte to, prosím. Kde je? Džihangire. Kde je? Synku, co je? Kde je ta krásná dívka? Celá v bílém, která mi přinesla ty rudé růže, otče. Koho tím myslí? Princ předtím povídal, že ho ve stanu navštívila dívka v bílých šatech výsosti. Zřejmě díky opiu trpí halucinacemi. Synáčko.
Ať jsou kdokoliv, andělé si jejich duše vezmou. Tiše, s klidem a láskou. Smrt je pro zlé strašnou příšerou. Dobrým se zjeví něco krásného. To pravil náš pán. Jděte ven. Všichni ven. Jihangire. Zkuste se tomu nepoddávat. Když se zhroutíte, zhroutí se svět. Jihangire. Otče. Synku, jsem tady, jsem s tebou. Synáčku můj. Ten prsten. Ten prsten patřil bratru Mustafovi. Daroval mi ho. Otče, prosím, nech si ho. Ne, vydrž, synku. Vydrž. Můj otče. Synku. Co je? Co chceš, synku? Otče. Zachraň mě, prosím. Vysvobod mě, prosím, otče. Vysvobod mou duši. Prosím, otče. Thank you.
Taky cítíš vůni růží, otče? Synáčku! Dále. Pašo, máte návštěvu. Kdo přišel? Turul Bey, mám prý říct. Turul Bey má být kdo? Co se děje? Kdo jsi? Dost, že tě poznávám, synane Pašo. Jmenuji se Atmača. Slyšel jsi o mě od Ristema, že? Tak ty jsi ten Atmača. Zajměte tohoto muže. Bude to? Přikazuji vám to. Slyšíte, jsem váš kapitán. I hned ho chyťte a sedněte ho. Náš kapitán je jen Turgut Reis. Ty neumíš ovládat ani bárku, tak kapitánem být nemůžeš. Thank you.
jsem svého bratra a já ti pak daruju život. To nejde. Oba bys nás hned zabil. Jistě, ale ne hned. Umírat budete pomalučku a ve velkých bolestech. Proč jste tomu nějak nezabránila? Jak mohla sultánka odjet? Navíc po boku zástupce trůnu. Nemohla jsem jí bránit. Co pak neznáš matku? Když jde o její děti, tak ji nemůže nic zastavit. Dále. Sultánko, Pašo. Co je to? Kdo to posílá? Pro vás, Pašo. Posílá to námořní kapitán. Tak nám ukaž, co bratr posílá. Mám bratra. Jestli nechceš, abych poslal jeho hlavu, přijdeš, kam ti řeknu. Syna ne. Dost pochybuji, že listem přijde. V tom případě si pak vezmeme život za život. Snad nevidíš, že je to jasná léčka? Nemohu bratra ponechat smrti. Nikam nepůjdeš. Sám moc dobře víš, že pro synana už je pozdě. Už mu není pomoci. Nejspíš už je dávno mrtvý. Vždyť si to říkal sám. Pro moc a budoucnost je třeba přinášet oběti. Učedník říká Ježíši Kristovi: Zemřel mi otec. Pane, dovol mi odejít a otce pochovat. Ježíš Kristus odvětí: Následuj mě a nech mrtvé, ať pochovávají své mrtvé. Výsosti, dovolte, ať vás smíme uzdravit. Tak to chtěl ten, který stvořil život a také smrt. Thank you.
Vrátil ses. Jak to, že tě pustili? Ty už mi nikdy, bratře, neříkej! Nyní už nejsem tvůj bratr. Kdy už ustane ten déšť? Doufejme, že brzy. Nemůže pršet pořád. Proč stojíme? Někdo přijel, sultánko. Jsem jako mrtvý, jako rostlina, co uvadla. Zmírám jako rostlina, byť opečovávaná. Jsem zajedno se zvířaty. Zmírám jako zvěř, byť jsem člověkem. Proč se bojím zemřít v tomto stavu? Ještě jeden krok a ocitnu se mezi křídly andělů. Ale i tam zemřu. Je přece oklamat nemohu. Je nikdy. Jihangire!
Lidský život je spánkem. Když člověk zemře, konečně se probudí. Já chci zemřít. Vzbudil jsem se? Ne, jsem mrtvý. Ach bože. Ta bolest, ta tíha, ten smutek mají konce. Zeslábnou někdy. Nebo budou do konce života silné jako první den? Otevři.